Moje jméno je Petr Cestr, jsem ze severomoravského Krnova. To už je vlastně historicky vzato ve Slezsku. Mám tam jednu ženu a tři hodné děti a pracuji v současné době v městské knihovně. Jmenuji se Olga Ourychová, je mi 16 let a studuji třetím rokem na gymnáziu v Náchodě. Jmenuji se Marek Čizmazia, je mi 20 let, pocházím z Příšovic u Turnova a studuji pedagogickou fakultu v Liberci. Já jsem Veronika Škvárová, jsem z Teplic v Čechách a studuji gymnázium tam též. A Veroniko, vy humanitní přírodovědnou jakou? Jazykovou třídu. Jazykovou. A jaké jazyky? Angličtina, němčina, latina. Hmm. A kde pak máte ruštinu? Nemáme, bohužel. No, doba se nám mění. Jmenuji se Václav Výšek a přijel jsem na soutěže z Jižních Čech. Tak, pane Václave, čím se tam zabýváte v Jižních Čechách? No, pracuji v zemědělství. Zemědělství. Agronom, příležitostně traktorista. Vážně? Umíte to na traktoru? No, 20 let, 25 už jezdím. Jo? Tak příležitostně teda, ne stále. A jak se rozjímá na traktoru o české historii? No, těžko, to byste naboural. My jdeme na návštěvu k panu knížeti. No, to je jiná. No. Vypadáte jako slušný pán. Jo? No. No. Jo. Já tady povídám. Tak si představte, že toto zde jsou kamna hrdinu. Můžete využít místní pověry, že totiž, když tomuto hrdinovi sáhnete na čelo, tak načerpáte energii do dalšího historického rychlotestu. Kdo se necítí silný v kramflecích, nechť si ještě honem mákne. To máte naprostou pravdu. Žil v 17. století, byl to vlastenec, takže bohužel nic. Ale teď ticho. Máme tady pěkný volský jazyk z 15. století. No, z 15. na tom se být ale trvanlivý skot. Dobrý žert, příteli. Míním tím samozřejmě tento široký meč. Ukažte zbraně, hoši! Tak. Troufá si někdo? A pan Václav se odhodlal. Nevím, určitě. Dobře. Tohle by měl být sponton. Nejlepší bude, když to ukážete přímo u dotyčných vraždících nástrojů. Tak co myslíte, že je sponton? To se domnívám, že je tento. Tak, jasnosti, co tomu říkáte? Tak prosím, toto je správně, toto je partizána s ušima po obou stranách. Kratší je sponton. No, takže bohužel. A co máme na hlavách? Do třetice všeho dobrého. Pan Václav se odhodlal opět. Tak doufám, že budete mít víc štěstí. Jak jste to říkal? Morionka. Šišák. Bene, příteli, bene! V tom hrabě Gottfried z Pappenheimu tasí, vrhá se proti ním a obrací je. Ve druhém kole získali po jednom stříbrném pan Marek a pan Václav. Dobrý den, pane rytíři. Pardon, neviděl jste tady někde děvče? Promiňte, ale poněkud ten plech tlumí vaše mluvidla. To jsi ty, teda to jste vy, promiňte. Ano, to jsem já. Vy jste celá taková stvrdlá, Kláro. Teď. Noha. A stop. Přesně takhle, jak to máte vy s tou nohou, tak takhle přesně přišel pejrak k tomu úrazu, víte? To byl přesně ta chvíle.
Kde se v té vaší době bere taková ta náklonnost k romantice, všechny ty převleky, ty reduty, historické plesy? Shledávám to nesmírně půvabným, milý pane. To je přece obrana proti tomu takzvanému pokroku kolem vší té technice, převratům. Což pak vy toho nemáte ve vaší době zapotřebí? Tak což o to převleku zapotřebí zrovna tuhle bylo, ale většinou došlo jenom na kabáty. K té romantice jsme se ještě nepropracovali. Ono přijde i to další, věřte mi. A jestli pak víte jasnosti, ano? Kdo je tato naslouchající osoba tady u stolu? O, to nemám tušení. Nevíte? Ne. To je televizní moderátorka připravující další díl populárního seriálu V žitě. Neznám. Ne? Co se dá dělat? Zemřel jste v roce 1634? Ne. Jste spisovatel? Ano. Žil jste v minulém století? Ano. Co jste psal, jakou tvorbu? To vám nemohu říct, já mohu odpovídat pouze ano, ne, či není mi známo. Zemřel jste v Kutné Hoře? Ne. Napsal jste Psohlavce? Ne. Ano? Jste Karel Jaromír Erben? Vy jste to řekl správně. Jsem opravdu... Kláro, co se vám vybaví, když se řekne Karel Jaromír Erben? U lavice dítě stálo, splná hrdla křičelo. Bodejž bys jen trochu málo ty cikáně mlčelo, anebo nám řeklo závěrečný stav. Celkový stav po závěrečném finále zní. Pan Petr získal 1 zlatý a 1 stříbrný, slečna Olga 1 zlatý a 1 stříbrný. Na mou duši, že jsem mu nenadržoval, ať se do dějin propadnu, jestli to není pravda. Tak jak se vám líbilo na žlebech, Kláro? No, připadalo mi to takové romantické. No, tak už to chodí, že nám to připadá romantické a já jsem zase viděl všude samé zbraně.